Dobrý den, já bych nejprve chtěl moc poděkovat za pozvání hlavním organizátorům i všem ostatním hostům a posluchačům. Je to pro mě velká čest a jsem samozřejmě rozechvělý předstoupit před takové plénum, není jednoduché. Zároveň s dovolením jsem si představoval, že to bude spíš přátelské popovídání a otevřená společnost, takže moje přednáška není striktní, je to spíš předvedení toho, čím se zabývám a čím jsem se směl snad nechat inspirovat úžasnými úvahami profesora Vopěnky. A zároveň předesílám, že to zřejmě nebude žádná detailní analýza ani kritická analýza úvah profesora Vopěnky, spíš pokus nahlédnout, inspirován tedy některými základními rozloženími těch sil, trošku jinak na uspořádání těch myšlenek. Možná, že víc vyplyne případně z nějakých dotazů, protože v tom krátkém nebo kratším vystoupení, které nepochybně mám k dispozici, si nejsem docela jist, zda budu schopen říct všechno tak, jak bych si sám představoval, a to se ukáže právě možná až ve vašich dotazech, budou-li jaké. Já bych si dovolil na úvod teda stručně říct, jak co si představuji pod tím pro mě klíčovým pojmem profesora Vopěnky fundamentální triáda. Pokud bych už se v téhle základní interpretaci zásadně mýlil, tak mi to řekněte, já se zbalím a pojedu příštím vlakem domů, protože samozřejmě záhyby profesorova myšlení jsou pro mě mnohdy složité, tak nevím, jestli si to správně odezírám z těchto textů. Pokud vím, tak té fundamentální triádě by mělo patřit následující takové jaksi skoro strukturní rozložení našeho náhledu na svět, a to sice obzor, který vkládáme svým zrakem a svým náhledem do světa, a ten obzor jaksi štěpí svět na dvě části, osvětlenou, tedy kognitu, já to budu skloňovat po česku, a neosvětlenou, skrytou za tím horizontem, kterou inkognitu, která, pokud vím, díky tomu radikálnímu dichotomickému obzornému členění, bude pro nás vždycky jistým způsobem nedostupná. Protože ať se hneme, kam se hneme, ať položíme svůj zrak na svět, jak chceme, vždycky se vynoří nějaký obzor, který se před námi bude pohybovat a spolu s námi, a ten bude ten svět členit na tyhle dvě části. Považuji za důležité, že ta členění jsou odvozena z jakési vizuální metaforiky, osvětlené, neosvětlené, viditelné, neviditelné, obzor jako to, co obzíráme, a že je to členění dichotomické, že ten obzor člení ten svět na dvě části, které jsou jaksi zásadně od sebe odřízlé. Jedna na druhou pouze poukazuje, ale nějak spolu nejsou prolnuté. Navíc, pokud tomu dobře rozumím, obzor je jakési plátno, kde se jevy ukazují docela ostře, ale věci z toho té osvětlené části se směrem obzoru jaksi paradoxně rozostřují, protože jaksi se vzdalují perspektivně od našeho náhledu. A další věc, pokud tomu dobře rozumím, celá tradice moderní vědy evropské, a v tom se myslím hodně shoduje analýza profesora Vopěnky konec konců s fenomenologií, s těmi slavnými úvahami o geometrizaci univerza od Husserla, posléze od Heideggera, u Heideggerovy patočky, že my máme potřebu, úkol vykládat si ten svět v celku, a tu neosvětlenou část za obzorem vykládáme z pravidla podle jakýchsi manír, které jsme získali v té osvětlené části. To, co předpokládáme o neosvětlené části světa, tomu se říká teze. Ty teze vychází z nějakých předpokladů, které jsme nabili zde. A zase, pokud tomu dobře rozumím, mám za to, že ta hlavní kritika té tradiční evropské vědy u fenomenologů určitě spočívá v tom, že ten průměr nebo ten předpoklad, jak pokračuje svět za viditelným horizontem, není dostatečně prozkoumaný, že je často ukvapené, že ty teze jsou kladeny dost rychle a ukvapeně.
Takže se často předpokládá, že ta neosvětlená část nějakým způsobem pokračuje ve stylu, na který jsme se zvykli v té osvětlené části. A už se dále nepátrá, jestli tenhle předpoklad je jediný možný, jestli je dostatečně zdůvodněný. A z toho potom, aspoň v té fenomenologické tradici, vzniká ta zásadní kritika moderní nebo té klasické evropské vědy, spočívající v tom, že jsme si na základě měřítek a kalkulů a popisů osvětlené části světa potvořili představu o té neosvětlené. A tu jsme prohlásili zároveň za základní, důležitější a primární, za tu, která leží v základech té naší osvětlené, a nevšimli jsme si, že pracujeme vlastně se svými vlastními předpoklady, ačkoliv bychom rádi pracovali s tím, jak se to se světem má skutečně. To je to vlastně prolíná nebo promítání viditelného do neviditelna a potom prohlášení tohohle průmětu za základ toho, co vidíme. Takovou strategii aspoň v očích některých fenomenologů vlastně dal do vínku evropské vědě Platón, který idealizoval to, co se tady v té osvětlené části jevilo jako nepříliš určené, nepříliš spočítané, nepříliš rovné do ideálních, spočítatelných, změřitelných, narýsovatelných útvarů, které pak ale jenom zdokonalovaly styl, na který jsme si zvykli v té osvětlené části, a tyhle útvary prohlásil potom za fundament a základ těch našich, které potom se jevily jako odvozené, jako odpadlé a pokleslé, méně foremné a méně stejné, méně zřetelné. Dalo by se říct, že tuhle maníru vlastně objevil, nebo jak si jako první si ji uvědomil Kant, který vlastně přišel s tím, že takhle pracovala tradiční metafyzika, že vlastně promítala do sféry věcí o sobě svoje vlastní konstrukty. Jinak to nejde, ale hlavní chyba té dosavadní metafyziky spočívala v tom, že si toho nebyla vědoma, že vlastně byla v tom dogmatickém spánku. My si teď musíme uvědomit, že to, co předpokládáme o světě, jsou naše průměty do toho světa, vzniklé díky naší a priori výbavě. A pokud si to všichni uvědomíme, bude to víceméně v pořádku. Kant byl jaksi geniální v tom, že tu strategii objevil, ale podle mého názoru ne dost korektní v tom, že řekl, nic si s tím dělat nedá, smiřme se s tím a věda bude možná o těchto konstruktech, protože jsme jich mocní všichni stejně, tak základní předpoklad vědy, aby její výroky byly obecné a nutné, bude splněn, ale nebude bohužel nic říkat o realitě samotné. Takže tohle členění, obzor, osvětlená a neosvětlená část a teze, které klademe o té části neosvětlené, se mi zdá jaksi jako základní členící strukturní východisko úvah profesora Vukienky. A já bych teď chtěl vůbec ne kriticky a vůbec ne alternativně, ale spíš s pohledem na nějaké jiné rozložení polí a sil, položit vedle toho úvahy některých fenomenologů, které, jak se mi zdá, nahlížejí na členění světa jinak, takže jim z toho nevychází jako základní tahle fundamentální triáda. A že tedy i práce s tou fundamentální triádou potom přestane být pro ně významná, protože si začínají všímat jiného rozložení sil a jiného rozložení struktur. Mám na mysli hlavně fenomenologii, tak jak ji rozvíjel už francouzský žák Merleau Ponty a důsledky, které se z toho dají odvodit. A zdá se mi, když řeknu pointu, že tahle odnož fenomenologie nahlíží na to základní rozčlenění světa tak, že není vlastně to důsledku členěn na tuhle triádu, je spíš dichotomický a hlavně vzájemně ty části, které vzniknou tím naším zasazením do světa, nejsou od sebe nějak dichotomicky oddělené nějakým třetím médiem, obzorem, ale jsou do sebe skloubené a pracují a fungují jiným způsobem. A jiným způsobem nás nutí nahlížet do světa a nahlížet tedy taky na naši pozici v tomto světě. Já bych pro to, co mám na mysli, jako mezi případ, použil příklad, na který jsem narazil v knížce, která nedávno vyšla, Péči naší katedry. Je to ten sborník úvah o kosmologii,
v dějinách, myslím, že to je z té konference v Dubu, teď to na jaře vyšlo, a tam má článek kolega Staněk, který se teda mimochodem také zabývá analýzami fundamentální triády u profesora Lopěnky. A na podporu toho, že svět jinak členit nelze než touhle fundamentální triádou, že jsme prostě posazeni tak, že se nám vždycky vynoří, uvádí příklad s cestou, který je mi blízký v tom, že na něm si já také merlo-pontiovsky ověřuju spoustu fenomenologických efektů, takže ho použiju jako takový krok mezi analýzou fundamentální triády a tím, čím bych ji chtěl doplnit nebo, dejme tomu, poopravit. Ta úvaha té cesty je jednoduchá. Představme si ideální cestu, nebo ještě lépe, že jdeme na kolejích, na kterých teda nejezdí vlak. A vidíme v dálce, že se ty koleje stýkají v jednom bodě, že? A to je vlastně ten základ té jaksi fundamentální triády, protože ten bod, ten úběžník, ta plocha, na níž se ten úběžník vynoří, to je vlastně obzor. Ty koleje, které k němu ubíhají, jsou ta část, kterou vidíme před obzorem, ta osvětlená. A předpoklad toho, jak pokračuje ta cesta, ty koleje nad tím obzorem, to je ta neosvětlená část toho našeho světa, o které něco předpokládáme tím, že po té cestě jdeme. Klademe nějakou tezi o tom, jak to asi pokračuje za tím horizontem. A tím, že se pohybujeme, ten horizont se před námi nepřetržitě posunuje, takže my vlastně nikdy nemůžeme vidět ty koleje tak, aniž by se zužovaly, aniž by se protínaly věc o sobě, aniž by ten svět byl přesvětlý nějakým obzorem. To bychom musel být v pozici božího oka nebo nějaké idealistické polohy, což není možné. Takže vždycky za každých okolností se nám ta cesta bude jevit takto a to vlastně jaksi předurčení k tomu vězní jakoby tohoto rozložení sil. A to se teda odvíjí naše hodnocení světa, naše předpoklady. To jaksi zdánlivě ladí s naší běžnou zkušeností, ale myslím si, že když použijeme ten obraz cesty a podíváme se na něj trošičku jinýma očima, tak si můžeme všimnout něčeho, co nám přivede před zrak jiné členění naší reality, jiný způsob náhledu na svět a podle mého názoru nám řekne něco o tom, že naše zasazení do světa je jiné a umožňuje nám jiné vhledy, než jenom ty, které vedou k představě, že základem je ta fundamentální triáda. Když totiž po té cestě přece jdeme, nebo po těch kolejích, tak je fakt, že ten úběžník se před námi vzdaluje, pohybuje, což bychom na jedné straně, zůstaneme u těch vizuálních metafor, mohli brát jako to základní omezení, že nám ten obzor pořád uniká a my zaň ho nikdy nenahlédneme, neuvidíme naráz tu strukturu před a za obzorem. Ale ve skutečnosti ten pohyb toho úběžníku, to si myslím, že je hlavní přínos těch analýz fenomenologů z okruhu Merleau-Pontyho, spočívá v tom, že je svědectvím o povaze, o skutečné povaze té cesty, po níž jdeme. Totiž ten pohyb toho úběžníku přesně svědčí o tom, že ta cesta se fakticky nezužuje. Kdyby se jednalo o náš opravdový náhled stavu věcí, tak by se ten úběžník nepohyboval. My bychom za chvilku narazili nosem do nějaké zdi. Ten pohybující se úběžník není jenom svědectvím o tom, že jsme beznadějně vystaveni unikajícímu obzoru, ale taky svědectvím o tom, že jsme vlastně schopni díky pohybu a zvláštnímu zasazení ve strukturách světa dešifrovat, dekodovat podobu té cesty tak, jak je o sobě, totiž jako se fakticky nezužující, ačkoliv ji vždycky jako zužující se uvidíme. My jsme vlastně díky pohybu toho úběžníku schopni, jak to řeknu, jakoby nahlédnout za ten obzor a všimnout si struktury nebo být přítomní v
té struktuře, která by správně měla být v té neosvětlené části a jistým způsobem nedosažitelná. Ona je dosažitelná tím, že my v ní právě jakoby existenciálně bydlíme v té struktuře a ona se rozevírá našemu zraku a všechno to se odehrává, když to řekneme na pozadí té fundamentální triády, v té naší osvětlené části. Tam jsem řekl jednu větu, kterou bych považoval za důležité. Ten pohyb toho uběžníku můžeme interpretovat omezujícím a relativizujícím způsobem, že nám nedovoluje zahlédnout všechno a že nám člení svět na viděnou a neviděnou část, ale můžeme ho dešifrovat a využít interpretačně také k tomu, že nám vlastně podává naopak informaci o pravé povaze struktury, kterou ale vždycky uvidíme nějak jinak, než tak, jako ona je. Což znamená, že pro nás ta struktura není nedosažitelná. Já si totiž myslím, že hlavní chyba v mnoha těchto interpretacích, a to se mi zdá jako dost velký přínos těch fenomenologických Merleau-Pontyovských analýz, spočívá v tom, že se ne dost dobře, teď udělám takovou odbočku, ale k tomu tématu se vrátím, že se ne dost dobře rozlišují různé úrovně perspektiv. Pro poznání povahy světa podle mého názoru není důležitý předpoklad počtu těch perspektiv a jejich adice, a tedy předpoklad, že abych nahlédl celé světa, potřeboval bych mít přehled o všech možných perspektivách, což teda možné není a tedy. Ale spíš jejich zvláštní řád, protože ty perspektivy nejsou téhož řádu a nemají tentýž dosah. A na to se podle mě často zapomíná. Když si čtu různé polemiky i z hlediska postmoderních filozofů nebo analytických filozofů a uvádí s tím, mluví se o rozevřených perspektivách, které se někdy často kryjí s nějakými jazykovými schématy a tak dále, tak se často pracuje, jako kdyby všechny ty perspektivy byly téže úrovně. Ale pro mě je klíčové zjištění, že nejsou a naše porozumění světu se kupodivu přirozené odvíjí od faktu, že my jsme schopni porozumět tomu, že úroveň těch perspektiv není táž. Já uvedu příklad. To je můj oblíbený, tím teď opravuju každého tím důvodu. Tak toho využiju, můžu tabuli. Tak představte si, že stojíte na rovině, na které stojí dvě desky a ty desky jsou ve zřejmém rozestupu. Mají mezi sebou faktickou distanci, můžete tou distancí projít. Nebudeme tady spekulovat o nějakých detailech, použijeme přirozený rozum a domluvme se na tom, že když se díváme na ty dvě desky, jak stojí od sebe, že prostě vidíme mezi nimi distanci, prázdný prostor, že nás to vábí k tomu, abychom mezi nimi prošli. Nazvíme tuhle perspektivu rozevřenou perspektivu rozestupu. Pro zjednodušení. Pak když projdeme na určité místo, tak se ty desky v určitém akčním rádiu dostanou do zákrytu. Tu nazvíme perspektivou zákrytu a je jasné, že tahle perspektiva, ačkoliv je také dána našemu zraku, ačkoliv se také rozvíjí díky místu, které jsme v té struktuře toho světa někde zaujali, tak je jiného řádu než ta perspektiva rozestupu, ačkoliv se s tím, mám dojem, často vůbec nepočítá a je to přitom hrozně důležité. Zákryt, dohodněme se, fakticky neexistuje. O zákrytu má přece smysl mluvit jenom vůči nějakému vědomí nebo vůči nějakému subjektu. Čili pojem zákryt, který často používáme a který se nám nabízí v nějaké perspektivě, je jenom virtuální záležitost. Těžko bez vědomí a bez pozorujícího subjektu se vůbec o čemkoliv mluvit, že by stálo v zákrytu. O distanci ale takto hovořit nemůžeme. Faktická distance existuje, což se prokáže tím, že se třeba mezi těmi deskami může prohnat vítr nebo prolétnout pták. Nebo se tam odehrát nějaký jiný fyzikální děj, čili ta věc je faktická. Máme tady teda dvě perspektivy, z nich jedna vlastně je kompatibilní s faktickým stavem věcí, vypovídá něco o struktuře tak, jak je o sobě, a druhá, která o tom faktickém stavu věcí nevypovídá, protože vytváří nějakou virtuální konfiguraci, která je dána jenom
nazírajícímu subjektu. Přitom ale zdánlivě, na první pohled, jsou to obě perspektivy rozevřené naším zrakem a tedy dané tak, že jsou před námi a my stojíme mimo ně, jak se často říká, že co si rozevřeme zrakem, v tom nemůžeme stát a jsme vždycky na nějakém bodě, který bude vždycky mimo tu perspektivu. Ale ty souvislosti jsou mnohem závažnější nebo důležitější. Například je jasné, že abychom mohli dešifrovat a porozumět něčemu, jako je zákryt, musíme mít zkušenost s rozestupem. K interpretaci toho, co nám otvírá tahle perspektiva, potřebujeme mít zkušenost s touhle perspektivou. A naopak to ale neplatí, podle mého názoru. Abychom dešifrovali perspektivu, která nám nabízí rozestup, nepotřebujeme k tomu mít nutně zkušenost zákrytu. Z toho plyne, že pro interpretaci té perspektivy a pro to, co nám může nabídnout v našem přirozeném životě, se vytváří vzájemná závislost těch perspektiv, z níž jedna závisí na druhé, ale druhá nezávisí na té první. Jedna může být bez druhé, druhá bez té první být nemůže. Podle mého názoru by se dalo teda říci, že vždycky v každé situaci, nebo v téhle situaci určitě, existuje jedna perspektiva, kterou si pro zjednodušení nazveme jako nosnou a druhá, kterou si nazveme jako nesenou. A tím se vytváří zvláštní záhyb a lom ve struktuře světa, který přepřahá ty kontexty trochu jinak, než jak se obvykle soudí, podle mého názoru. Navíc tahle ta perspektiva je dostupná i hmatem. Tu distanci můžeme nahmatat, i když ji nevidíme, nebo ji můžeme nějakým způsobem využít tělesně. Zatímco zákryt nahmatat nemůžeme. Nevidíme-li ho, nenahmatáme ho. To je další souvislost, velmi důležitá a podstatná, že tahle perspektiva není téhož řádu jako tato. A navíc se dá říct, že zákryt je jevovou formou rozestupu, ale rozestup není jevovou formou zákrytu. Vypadá to všechno banálně, ale pro mě je to důležité v tom, že tak, jak jsem narazil na leckteré analýzy našich náhledů do světa a hrát se s nimi, že se často tenhle dvojí řád nerozlišuje a že se perspektivy berou jako rovnocenné. A pak se s nimi právě pracuje tak, jakože když bych chtěl získat celkový přehled o téhle situaci, musel bych mít možnost vidět všechny perspektivy naraz a protože to není možné, musíme se smířit s beznadějnou relativizací naší pozice. Díky ale tomu zvláštnímu pronutí těch dvou řádů, tahle podmínka vlastně není vůbec nutná. Nám v té situaci nepotřebuju se dobrat určitého počtu perspektiv, ale rychle zjistit, která z těch perspektiv je nosná a která je nesená. A to je klíč k tomu, abych interpretoval svět tak, jak se mi dává v mé přirozené existenci. Neboť já v tom zákrytu vidím rozestup, ten rozestup tam je nadále přítomen, a já vidím vlastně to, co by mělo být jinak skryto za nějakým jiným obzorem, nebo vytěsněno právě zvolenou perspektivou. Jistým způsobem ta perspektiva rozestupu je pořád přítomná v té perspektivě zákrytu a není vytěsněna tím, že jsem zvolil nějaké jiné místo. Jo? Často v těch teorii perspektiv je, že jakmile opustím jednu perspektivu, tak ona se dichotomicky vytěsní a ta druhá už je prostě sousední a jiná a nemohu být tím pádem ve dvou perspektivách naráz. Tady čistě za to se dá jistým způsobem předpokládat, že jsem jakoby ve dvou perspektivách naráz, protože v okamžiku, kdy rozevřu perspektivu zákrytu, jsem neopustil sféru, ve které se mi nabízí perspektiva rozestupu a do jisté míry vidím, jo, podmínky toho, co se zračí v tom zákrytu jako jev, ale co právě momentálně vidět není. Ale přesto zůstává přítomno. V téže struktuře, na téže straně světa, bych řekl. Tady potom zároveň v takovémhle náhledu na situaci, podle mého názoru, není zapotřebí předpokládat žádný obzor, není tady zapotřebí předpokládat žádnou osvětlenou, neosvětlenou část, protože se nedá říct, že by rozestup zákrytu upadl do neosvětlena,
a není třeba nasazovat strategii, která se pak bude zabývat tím, jak klást teze o neosvětlené části nebo části, která je za nějakým obzorem. Jako kdyby tady probíhal řez jinak a jiným způsobem, spíš tím, jak tomu říká Merleau-Ponty, že vsazením do struktury světa vytváříme zvláštní záhyb, který nám to, co vidět právě nemáme, činí zjevným ve struktuře vizuální, ale nechává ho přítomné akci. Já bych ale použil zároveň maličko ještě něco jiného. Když se podíváme na otvor téhle skrýnky, tak je kruhový, což by odpovídalo situaci, kdy nahlížíme na cestu. Když se podíváme z jakéhokoliv jiného úhlu, dokonce ze všech ostatních, tak bude vždycky elipsoidní. Což by odpovídalo tomu zákrytu, protože ta elipsa je vlastně vizuální fikce, že? Všimněte si, že změnou té optiky se přece nestane to, že by ten kruh spadl za nějaký horizont viděného nebo do nějaké neosvětlené části, protože ten kruh tady pořád je s námi. On je nahmatatelný, i když vidíte elipsu, stejně tak, jak je nahmatatelný rozestup, i když vidíte zákryt. Elipsa je jevová forma toho kruhového otvoru nebo toho kruhu. S kruhem bydlíme v téže sféře, s elipsou ne. V určité perspektivě elipsy jsme skutečně venku. Ale tím, jak jsme, tak vlastně dopřáváme tomu kruhu, aby se jako elipsa jevil. Zároveň se ale jako elipsa nemůže jevit jen tak lecjaký tvar. Jako elipsa se nemůže jevit čtverec, čtvercový tvar nebo úplně, čili něco k tomu, jak se to jeví, říká i ta struktura té věci. V téhle situaci je teda elipsa jevovou formou kruhu, ale kruh už není jevovou formou ničeho, žádného dalšího tvaru, jenom sebe sama. Tak, v jiném případě může být otvor elipsoidní a ze dvou úhlů pohledu se může jevit jako kruh. O to nejde. Tady je právě tahle malá komplikace. Chci jenom vysvětlit to, že jakkoliv to může být složité, pak i v tomhle případě znova, ale odvíjíme svoje porozumění situaci od toho, že rozlišíme nosnou a nesenou perspektivu. O tom jde. A pro mě to členění a zároveň prolnutí a skloubení těchto dvou perspektiv, které vytváříme tím tělesným pádem do struktury světa, je specifické členění reality, který rozhoduje o našem náhledu na ní a konec konců i o naší interpretaci té reality a který má podle mě jiné závěsné body než členění v té fundamentální triádě, které pracuje s obzorem osvětlenou a neosvětlenou částí. To je vlastně jakoby moje otázka nebo můj problém. Zdali to lze chápat jako jiný způsob náhledu na strukturaci světa, v nich jsou perspektivy učleněné do zvláštního řádu, vzájemně se prolínající, možná to usáno s těm nějakém skloubení dohromady. A není tady hlavním problémem řez, který by způsobil nějaký obzor. Než třeba o tom začneme diskutovat, jenom pár úvah. Mně se zdá, že teď se dostanu na ten dílek mezi matematiky, ale umí nějaká teorie kuželoseček počítat s tím, že fakticky nahlížený kruh nebo fakticky nahlížená elipsa v sobě obsahuje kruh. Pokud vím, tak teorie kuželoseček jsou příběhy kruh a elipsa, nebo kružnice, příbuzné útvary, ale jejich propojení je možné jenom v abstrakci pojmu kuželosečky a v nějakém obecném vzorečku, který platí pro všechny kuželosečky. Jakmile nějakou kuželosečku ale zrealizuji, to znamená dosadím do ní konkrétní parametry a vyjde mi z toho realizovaná elipsa, tak už nemohu říci, že v té elipse dál přebývá kruh. Ale naše porozumění světu a naše existence ve světě počítá s tímhle prolnutím. Protože když basketbalista hodí míč do koše, tak vlastně nerespektuje fakt, že vidí elipsu a počítá.
počítá s tím, že to je kruh. Říkám to jenom proto, jestli to nesouvisí s povzdechem, který má v té své knize Krize evropských věd Husserl, když říká, jestli původně matematika a fyzika nebyly povolány k tomu, nám vysvětlili tenhle svět propletených kruhů a kružnic. A že různými způsoby a různými postupy si vytvořili svět, ve kterém se konec konců elipsa a kruh dostanou sice do zajímavého a spočítatelného sousedství, ale přece jenom sousedství. Takže jsou potom spojitelné jenom umělé abstrakci přes pojem kuželosič. Ale ne v reálu, tak jak s nimi konec konců v životě, ale počítáme. Husserl má přece někde povzde, že to je ten původně věda dostala za úkol vysvětlit na tenhle svět, ale ona si díky různým úlevám vytvořila svět svůj, ve kterém prostě platí to, že realizovaná elipsa vytěsní kruh ze své struktury, učiní ho pouze sousední nebo jinak realizovaným útvarem. Zatímco my jsme očekávali odpovědi na otázku po světě, ve kterém kruh vždy v elipse, nebo děvová forma je jeho projevem. Elipsa je jeho projevem. Širší kulturní souvislost s tímhle je možná zajímavá v tom, že podobná konfrontace, když to aplikujeme na ten náš příklad, který je samozřejmě omezující a kůha, by se dala vysledovat ve vývoji výtvarného umění, že klasická renesance se pokoušela zachytit realitu tak, jak se jeví nazírajícímu subjektu, dokonce s těmi geometrickými ambicemi vědeckými. A revoluce moderního umění, kterou symbolizuje Cézanne, nikoliv náhodou ten, který tak velmi zajímal Merleau-Pontyho a jiné fenomenologie, spočívá jakoby v něčem jiném. Pokusíte přivést svět jeho konfiguraci tak, abych nemusel používat perspektivu, světlo, čili ty náležitosti, které figurují v tom vizuálním pohledu na realitu, ale přesto jsem zůstal u věcí, protože se vyšlo přece o nachycení reality, tak jak je. Ale jakoby tak, aby nás donutil přestat být divákem a abychom byli vsunuti do obrazu jako účastníci té struktury, jako její zaplétatelé, tak aby se ty jednotlivé útvary podávaly sami ve svých vlastních konfiguracích, nikoli sevřené do nějaké umělé perspektivy. Takže šlo o pravdu těch věcí, nikoli o pravdu pohledu. A potom ještě jedna taková otázka spíš nebo problém, když bychom pracovali s tím vztahem nosné a nesené perspektivy a jejich skloubení, tak se dostaneme do situace, kdy nám jako přestaneme být omezení, nebo přestane nám něco chybět, který zdá. Protože právě proto, když přestaneme mít ten nárok na úplnost poznání, který by spočíval v tom, že jsem povinen zaujmout všechny perspektivy nebo se dívat na svět z nějaké nepřirozené pozice, tak tenhle přístup znamená, že nebude nikdy víc než jenom dvě tyhle úrovně perspektiv, jedna nosná a jedna nesená, že stačí dešifrovat, která z nich to je, abychom porozuměli základní struktuře světa, ve kterém se naskytáme, a už pak nezbývá nic víc, nic dalšího neviditelného nebo tajemného, ačkoliv vždycky ten svět uvidíme právě z nějaké perspektivy a vždycky jenom v omezeném počtu perspektiv. To mě na tom připadá docela zajímavé, protože pro celostní porozumění té struktury už opravdu nemusí mít ani nekonečný počet perspektiv. Stačí mi jenom rozeznat řád perspektiv. Takže jenom pár takových úvah na tohle téma a spíš předpokládám, že mě ty úvahy teď rozcipujete a nebo připojíte svoje vlastní náhledy na věc a dostaneme se třeba
do nějakých dalších souvislostí, na které jsem zapomněl nebo které mi nepřipadaly důležité a vám třeba pomohou v tom lepším porozumění. Děkuji teda za to. Já jsem rád, že se mě podařilo jeden, jeden pohled, že jak tak matematika, že jsou teďka možné kombinace těch věcí, to je samozřejmě, proč to má, to říká se, to je pořádku, jo, ale já to neumím, jo, já to neumím teďka dál jako matematizovat, to jsou otevřené problémy, které možná se časem podaří udělat, protože to už je příliš na toho matematika náročná práce, jo. Vy to krásně popíšete, ale já proto nemám matematický aparát a mě taky o ten aparát. Nejde mi jenom o to filozofii toho světa, ale taky jako tomu Newtonovi to, aby se mohlo taky počítat. A ten Newton vlastně řekli zákonem tě vůbec si přesvět pověděl, tyhle ty jevy toho světa. To už je zase složitá další konstrukce nad tím, takže jaksi je to podnětný, co říkáte, že zkoumání třeba vztahu dvou těch obchodů. Tam prostě to je docela zajímavá otázka, kterou by se možná někdo mohl zabývat a vyvodit z toho ty důsledky, který říkáte, že by jeden ten pohled byl jaksi nosnější než ten druhý, že ten je u toho odvozený. To jsou krásné náměty. Já je neumím zatím teda specializovat, jo? To je na mě toho moc. Děkuji. Já mám takovou celkem banální poznámku, takovou skleničce a elipse a podobně. Tam my jako přizdůvazňujeme, když si na to myslíme, jo, jak záleží na našem pohledu. To záleží na naší akci. Jo. Já tou skleničkou točím. A ještě nápadnější je to, když tu elipsu, a nejen elipsu, vytvářím baterkou toho světí kuželem. A tam najednou tu kuželosečku vlastně aktualizuji. Nejen je to díky mé divné perspektivě, ale jsme díky mému pohybu tím sklonu. Ale je to na jiné rovině. Není to pořád, podle mě to základní prolnutí, které je obsažené v tom, že elipsa je jevová forma kruhu, aniž by ten kruh se ocitl v nějakém sousedství, nebo musel být přítomen na nějakém jiném obzoru nebo jiné rovině. To je jiný způsob prolnutí tvarů, o kterém si nejsem jistý, že ho geometrie umí zachytit nebo popsat. A teď je otázka, chceme-li to geometrizovat. Profesor Hupinka vlastně řekl to, co hnětlo podle mého názoru teda fenomenologii nebo hněte. A možná, že to je jejich idealismus. No? To, co oni chtějí, tak jako vrátit se před tu geometrizaci a před tu matematizaci. Proto hermeneutika, já nevím, takové způsoby přístupu nahlížení, jak pochopit naši situaci ve světě a naše naskýtání se v něm a náš existenciální pohyb, ale ono to nepůjde matematizovat a zpětně. Mám-li nároky na matematizaci, tak jestli pak právě už se mi vždycky beznadějně nerozpadne díky těmhle nárokům ten svět na věci, které vyhovují té matematizaci, ale už neodmí odpovědět na to, jak je možné, že nedbám na elipsoidní tvar, když hážu do koše, odpadkového koše nebo do tenisový míček do hrníčku. V podstatě celý náš život, to jsem chtěl říct, a myslím, že to je ten Merleau-Pontyovský ta úvaha, spočívá v téhle reinterpretaci toho, co vidíme, kteráž to reinterpretace musí nutně spočívat na naší spontánní schopnosti rozlišit nosnou a nesenou perspektivu a ten její řád. To je zajímavé, odkud se to bere, tahle naše distance. My ten řád zároveň zřizujeme.
to tady kdo si značil, že s tím manipulujeme. Celý náš život je vlastně manipulace tou sklínkou, protože každé naše posazení vytváří záhyb do té reality. Naše existence je akce, která přepřahá strukturu. Ten motiv toho záhybu je hezký. My si vlastně vsuneme ten takovým záhybem, ten rozestup do toho zákrytu. Ale důležité je, že my jsme jakoby, rozumíte, jakoby v obou těch perspektivách naraz. To je hrozně zajímavé. Tady jako za našimi zády táhneme ten rozestup a rozhodně nejsme mimo něho. Ta perspektiva nikam nezmizela. Ona se jeví v tom zákrytu, tak jako se jeví kruh té elipse. A tohle je hrozně důležité. Jak tohle zachytit a jak z toho vytěžit informaci o našem přirozeném vsazení do reality. A jde o to, že se o to usilovala spousta lidí. Například ten Cézanne dělal tohle. On chtěl zachytit ten záhyb, namalovat. Nikoliv deformovanou skrýnku nebo kruh viděný z nějakého úhlu pohledu. Ne, tady říká paní kolegyně, že někdo je přede mnou. Aha. No. Já teda si nejsem jistý jako právě na stůzí distance, že když třeba začne něco matematizovat, tak se tím dostáváme pryč z toho světa. A třeba právě na tom příkladu s tou sklenkou, tak když přece tam je právě ty matematické kvědlej přechod, že to je dokonale kvědlej. A těma elipsama, když pak budete pokračovat, bude se dál a dál zprostovat a nakonec z toho bude a z naší perspektivy, když ji postavíte rovně, tak uvidíme jenom cestu. A jo, ten přechod jako úplně plynulý. Ale no, musí být ale zásadní skok od toho jednoho jediného úhlu pohledu, ve kterém ten otvor vidíme opravdu kruhový. Pak se to zlomí, protože přejdeme do nesené perspektivy právě. Jsme v jiném řádu, podle mě. V matematickém zápisu ne, ten může být plynulý, ale v realizaci geometrické, jakmile tu konfiguraci zrealizujete, čili nakreslíte, teda řečeno lidově, tak už z toho vytěsníte všechny ty další varianty, které by tam mohly být, když to v té realitě tam jsou přítomny, fakticky, pořád dál. No, a tak tady v té dvojí perspektivy, tam si myslím, že je docela zajímavý, že i když mluvíte o tom rozestupu, tak je otázka teda velká, jako jestli se to dá opravdu říct tak, že to je něco, co nezávisí na tom pozorování. A mě to jako napadlo na takovým příkladu a souvisí s tím zákrytem. Zatmění slunce. No, tak ten zákryt je tam pro všechny pozorovatele na Zemi naprosto stejný. A co? Takhle, zatmění slunce může přivodit stín, který ovlivní i nevídoucího tvora třeba, že jo, nebo já nevím, roztaje kus ledu v tom stínu, že jo. Čili tam by se dalo jako říct, že zákryt, ale teď jde o to, jestli to je zákryt, jestli to je pro ten kus ledu, který se dostane do stínu, jo, který vznikne zákrytem slunce měsícem, jestli to vůči němu má smysl říkat, že to je zákryt. Podle mě ne, to je prostě vržený stín nějakého tělesa, ve kterém teda ono roztaje, ale zákryt je opravdu jenom interpretační záležitost vidoucího, no, ale který tak hodnotí jevovou formu rozestupu. No ale tam právě začne být jako nejasná úplně ta hranice, protože abyste to takhle mohli říct, tak musíte mít tu schopnost se právě vníst někam do vesmíru a tam vidět podle ze zhora, ne, že takhle jsou za sebou slunce, měsíc, nebo nějakým způsobem to takhle jako mít tu schopnost interpretovat. To právě chci tím říct, že tady není potřeba předpokladu toho vznesení nebo pohledu božího oka, protože všechny ty ingredience jsou přítomny té pestré manipulaci s tou strukturou, tak jak se v ní nacházíme. Ten zákryt je jevová forma rozestupu a nepotřebuju být v pozici božího oka, abych mohl interpretovat zákryt jako jeho jevovou formu, anebo abych potom
v jiném úhlu pohledu neviděl ten rozestup. A nic víc už se tady neděje, než tohle prolnutí dvou perspektiv nebo dvou řádů. To si právě pořád myslím, že je chybný předpoklad, a on takový je, třeba přiznáme si, že v některých filozofických odnoších konec konců ty vizuální perspektivy hrají často roli i jazykových perspektiv nebo jazykových schémat, že oni to často k tomu metaforicky přirovnávají, že jazyk je taková rozevřená perspektiva a že nemůžeme tedy pojmout svět, protože jsme vězni svých jazyků nebo svých vizuálních perspektiv. A abychom mohli něco vědět celostního o struktuře, v níž se nacházíme, museli by být splněny tři nesplnitelné podmínky. Museli bychom mít možnost vidět zaujmout všechny možné perspektivy, což není možné. Zároveň uvidět z každé té perspektivy i bod, na němž se právě nacházíme, což není možné. A pak je tam ještě jedna podmínka, která s nimi souvisí, ale to je jedno. Ale já si myslím, že tyhle podmínky paradoxně v tomhle splněny jsou. Já o objektivní povaze a stavu věcí získám informaci i z neúplného počtu pozic. Prostě vyšifruju rozestup, to je tedy to, jak se to má s tou strukturou, aniž bych musel zaujímat všechny možné perspektivy, které jsou vyšifrující. A tím, že vlastně v zákrytu vyšifruji rozestup, jako kdyby zároveň, ovšem ne tak primitivně, ale přece nahlížím svoje umístění. To já vidím jakoby sebe sama, tu strukturu, v níž se právě nachází. Já spolu s tím rozestupem, já jsem prostě přítomen přece to ve sféře rozestupu nebo ve struktuře rozestupu. I když jsem vně struktury zákryty. Ale je tam jakoby moje zvláštní přítomnost a jistým způsobem, jak jsem řekl, jsem v obou perspektivách, nebo pracuji s oběma perspektivami naraz. Nejsou mimo sebe. Tak, aby musel vzniknout dojem, že pro pochopení té situace bych jich musel dát dohromady celý počet nebo stát na nějakém divném místě. Nemusím stát na žádném vnějškovém místě, protože si ty po svojí pozici vytvořím záhyb, který mi dostane rozestup do zákrytu. To tím jakoby hlavně. Tady není jakoby žádná neúplnost, tady není žádný bod, žádný pupeční, který by vedl někam do nějaké další a další struktury, kterou bych musel meta zaujímat, protože jo, skoro se chcem myslet i na Gatewood princip neočitosti, tak jak je podle mě dezinterpretován v některých filozofických interpretací, protože pokud vím, tak všichni filozofové zvědla dělají doklad toho, že obecně to každé poznání platí, na bodě, který nelze zahrnout do toho poznání, tak tady vlastně ten bod, na kterém stojím, je zahrnut do toho zákrytu, neboť on je ve sféře rozestupu, který se v tom zákrytu zračí. A tečka, není potřeba. Tady jako, chápete, nepotřebuju další metarovinu nebo metapohled, abych porozuměl té situaci tak, že se v ní docela dobře zorientuje. Abych chtěl navázat na to, co říkal vlastně Trvopinka tady tomu, hned tu první poznámku a současně se mi moc hodí, co jste říkal teď. Protože já chci zdůraznit, že když psal Trvopinka meditace, že předtím ušel velmi dalekou cestu. A po té cestě vlastně cesta je o pokusu vnesení obzoru do matematiky jako přirozené souvislosti toho, že se matematizované souvislosti. A on vlastně ten kde včera jsme o ní mluvili s tím Bohem s Manem B. Ta poslední kapitola je dynamická malena, kde je právě on opravdu přesně vy říkáte, že ta soukratě stanoviště, soukratě jako vytváří teprve ještě něco pořádně tam, nám dostáváme se do těchto věcí, čili není o tom, že by on toto věcí nebo ne, ne, ale to jako přesně jak to říkal, že jako, a když psal meditaci, to chtěl od začátku poctivě projít, triádu, jak si pojímá s ohledem na to pevné stanoviště, že tak to lze jedině začít. Čili je to navazují i na to, co jste teď říkali. Já můžu? Paní to organizuje. Myslím, že už to tady padlo, že prostě všechny ty
teorie úvahy jsou zvláštním způsobem spojeny s pohybem, protože mnoho z toho vypadlo, kdybychom nebrali fenomén pohybu jako prvotní. Je totiž možný zvláštní případ, že bude-li se pozorovatel pohybovat a současně se budou pohybovat ty desky, nebude jedna z nich nikdy objevena. Čili to by znamenalo, že abychom postřehli skutečnost nějak hlouběji, nebyli tímto způsobem zmateni, nebo nebylo nám něco zakryto, bylo by potřeba ještě nějakého jiného vyššího pohybu, který si zatím neumím představit. Já vím, že ten případ není častý, těch dvou pohybů, ale co když je skutečnost taková, že mnohé věci touto zvláštní kombinací pohybů jsou nám skryty. Ale tady nejde o extrémní případy. Podle mého názoru jde o to, že každé porozumění takovým případům se vždycky bude muset odvíjet od rozlišení těch dvou řádů. Ale který je prvotní? Možná, že ho v každé situaci nebudeme umět hned objevit, ale neporozumíme světu jinak, než skrz nahlédnutí těchto dvou do sebe prostupujících řádů perspektiv. No a to chci říct, čili skrz pohyb, čili skrze změnu. Nebudeme-li moci porovnat nějaké změny, nemůžeme se dostat do těch perspektiv. Pochopitelně, to jsou ale omezující příklady, které jsou abnormální, že, pro tu danou situaci. Takže stejně každé přirozené porozumění tomu světu, podle mého názoru, se bude muset, nebo vždycky se odvíjí za našimi zády od naší reinterpretace toho, která perspektiva je nosná, která nesená. No, to je důležitější než jejich počet. Ale všechno to říkám proto, že toto, co jste řekl, nebo co jsme probrali, svědčí nějak o významu té triády. Že toto vysvětluje nějak líp, nebo blíží se tomu líp, než to dichotomické. To nevím. Já jenom prostě ty zemi. Tak nějaký faktor. Naprvé, na základě té alternativní teorie, se mi nepodařilo. Podařilo se mi vytvořit tu teorii tvaru do pohledu, ale ne metrický. Ne projekt, to znamená ten geometrický projekt. Je to si mimo. To se nedá tím metrickým způsobem, to znamená ty nejrychlejší pohledy, já prostě nejsem schopný tam tý, co je přímý. Jo, to je kružnice a tak dále. Takže tyhle ty čistý matematický ideální objekty, zatím jako by se museli vzít. Neuměli se to přirozeně z toho. Jsou tu přijetní něco, co to je jaksi mimo. Jinak, jo, samozřejmě, teď se dal jaksi dvě dva problémy. Jo, jeden, samozřejmě všechno se tady odehrává, ale nějak všechno se tam přesí. To je, to jsou všechno jevy na obzoru, který je dneska trochu potlačený, protože to už nás zrovna nezajímá. Ale jsou dva druhy problémy. Jedna v daném pohledu je tam pevné studovat pohyb. Tohle to jsem měl tu kapitou ještě první vydání teda alternativní teorie ze 70. let, kde ten pohyb, pohyb nějakého objektu, jak mění tvar. Myslím, že jsem zatím měl na tvaru, ale to jsem teďka tam už měl zahrnout, protože bylo by toho moc do toho nového vydání a tam bylo by to zase znovu se na to podívat. A druhá, protože je okruh problémů, který se tady nanes, je pohyb toho stanoviště. To je, o tom nevíme, zatím si alternativní teorie. Nic, co jsme zatím dělali, je to zajímavý problém, protože tam, že o to přesně říkáte, co se bude dít, když se bude pohybovat ten pozorovatel, řekne za těchto týden, jaké tvary budou teďka
na tom odboru. Tam se nám ukázali parkvary na odboru, jedna z takže to znáte, to byla teďka ta otázka, za jaký to pomocí může být, které se to vymáhí na to. To je všechno problémy, které neumí řešit, které by stálo. Jde jenom ještě o ten problém, že se mi zdá, že v té fundamentální triádě se předpokládá, že se něco jeví a to, co je v tom jevu, se jeví, je za obzorem. Ne, takhle. Že vždycky musím předpokládat, že je vztah zjevného, nezjevného a ten je rozšířen obzorem. Ale to, o co nám jde, jsou ty stopy, které to, co je za obzorem, zanechali na obzorem. Celá naše náš svět, to se odehrává na tom. Ano, jasně. A my si to vykládáme jako jedno, jako stopy, tak jako snad do procesy světa, se vykládá jako stopy. Ale mně se, že vás přerušuju, abych nezapomněl, protože to je pro mě složité, ale mně se tady právě zdá, že tady dochází k jakému si její jevení, kde není žádný obzor. Ani si ten kruh nezobrazuje na žádném obzoru, nebo předpoklady toho, té struktury. On je fakticky přítomen v té viděné elipse. To je jeho jevová forma. Jeho. Ne naše. Ani jeho průměr na obzoru. To je on. No ale co to je? To je nějaký tvar. Já nemůžu říct, že to je kruh nebo tak to prostě jako... To by potřeba vědět, co to je. To už jsou zase další. Pokud že používáme pojmy, ono je to přesné. To by se nevíme. Teoreticky. To by se museli přidat. Víme se, že víme se, které a tak dále. Já jenom zatím vím, že toto je to polnici, jaký homeomorfní skriven. Něco takového, že to je jediné, co vím. No a můžu ještě o tom říct nějaký další vlastnosti, že to nemá úzly a tak dále na sobě, ale víc jako o tom zase víc nevím. Takže, ale teď je o to, že by tam mohli být takové významné momenty. Vždy tak, i když nevím, co to je chyba, že by tam mohlo být, že by se možná našel jiný chyba, kde by se uzel na jednou prostředě, a ten zapletený by byl ten významný, jo. Ale taky tam, že to, co říká, to jsou úplně těžký věci. Kdyby dělal to pořádně, ten chyba, jako, že jsou to krásný věci, pak se to asi dotí prostředí a pak se to týčí na vztahy toho, ale tak to řízení, o kterým jede, aby se to dalo, aby to mohlo, jako ten vnitřní, to je to, co vlastně na čem to všechno stojí, že jo. A potom teda už ty vypáříte, na základě těch vnitřní zákonů počítáme do prostředí a tak dále. Ale najít úplně ten podklad, jo, něco vždycky o toho, to tohle je to samozřejmě, to jsou perspektiva na velký vůz. No, protože tam právě těch perspektiv není nekonečně mnoha, je to bylo 360 stupňů, ale tam je opravdu těch možných jako oběžných drah je opravdu hodně. A jak já poznám, která to je? Jasně, když se zatím řeknu, to je můj přirozený tak, je to v mém jevovém poli takto, ale není to takové pragmatické. To je pořád, já jsem to neřekl asi dost jasně, to je v pořádku. Vyšlo o to, že není takhle, mohou nastat případy a velmi časté, kdy nevím, která z těch perspektiv je možná. Ale budu-li chtít mít pořádek o světě, budu muset tě nechtě vždycky v té rozhodné fázi najít, která z nich je rozhodná, která nesená, bez toho
bez toho neporozumím tomu světu tak, jak je. Najít nebo zvolit? Ano. Ne, zvolit ne. Právě. Ne, ta se vynoří, aniž bychom potřebovali, protože z toho zákrytu, jo, prostě ten zákryt k sobě potřebuje rozestup. Ta vazba je jasná. V téhle situaci je elipsa jevovou formou kruhu, v téhle konkrétní situaci. Ale naopak to není. A to je to odstupy. A tím to poznám, když se nám vyvíjí ten řád těch perspektiv, tohle náhled. Ale zároveň to pragma... Čeho je jevovou formou velký plus? To jsou všechno odvozené věci, můžeme, ale to chci říct, že tady zároveň není pragmatismus v tom, že si myslí, že jeví se jako elipsa, se zároveň může jenom útvar určitého tvaru. A čeho už ho nazýváme kruh nebo ne, vidím, že to je matematické a to je lhostejné. Ten útvar, kterému obvykle říkáme kruh, se v těchto náhledech a v nekonečném množství, kromě jednoho jediného, jeví jako elipsa. A tenhle řád je zajímavý. Tenhle potřebuju. Zase bez ohledu na to, jestli tomu říkáme elipsa nebo kruh, tady jde o to, že se v tom vynořuje ten řád těch perspektiv, který, jak je vidět, je podle mě mnohem důležitější pro interpretaci a odvíjení každého našeho poznání o světě mnohem víc, než třeba jenom pouhá adice perspektiv, ačkoliv si myslím, že se s tímhle zároveň často ukvapeně počítá, že stačí ta adice perspektiv. Mně se pak dokonce zdá, že právě pořád i ty metaforické věci jako osvětlená a neosvětlená část příští jistě může být trošku zavádějící, protože pořád to předpokládá nějakou práci s tím, co se vynořuje do viditelného světla a to, co zůstává neviditelné, ale tady není potřeba takové členění zavádět. Tady není práce s žádnou osvětlenou nebo nesvětlenou částí, bez hledu na to, že to musím vidět za světla. No, jasně, ale nemůžeme říct, to, že ten kruh je neosvětlený. Ne, důležitý není, že třeba. Ale že to vidím takhle v soubice. Vidě, tohle to je přece hromada nějakých molekul. Ale tady by neboli důležité je, že skutečně nějaké typy potřeby jsou potřeby no. Život podstatné, no. ale nemusí to být vlastně ten podstatný, protože že skutečně toto je, má určitý tvar. Můj pohled je takový a nás vše, že jsme vrženi do toho světa, že toto vidíme jako regulární a geometrické. Mravenec by to tak nevěděl. Ale zároveň to chci říct, že míří-li ta námitka k nějaké subjektivizaci, tak zároveň přece platí, že jakkoliv je to dáno mými dispozicemi, že to vidím jako kruh nebo jako nějaký tvar, tak ten poměr už v mých dispozicích to není. Protože prostě, jo, se v téhle situaci, já nevím, jak to vyjádřit, může jako elipsa jevit právě jenom tvar určitého typu, už není v mé moci. Kdyby to bylo čtverhrané. Jistě, ale zároveň jsem do něho držen tak, že mi dopřává najít souvislosti, které nejsou v mé moci. Celou na to, že bych jako mravenec to viděl. No, ten záznak, jak jsme do toho si zavřeli. Tam je přece úžasnější a primitivnější, promiňte, že bych na to zapomněl. To je se často fenomenologům vysnívají, často používají kostky spíš než hrnečky nebo... Ale přece je známá věc, že spousta filozofů bude tvrdit, že faktu, že když vidím tykly a nevidím ji, nemohu ji vidět nikdy ze všech stran, který je vlastně mezi naší dispozice. Ale já zároveň, ale mimochodem díky pohybu a díky manipulaci, vlastně fenomenologie při práci s těmi tvary stojí na pohybu, že jo, variace jakýsi umělý pohyb s tím tělesem, tak aby se za proměnou těch tvarů vynořil jakýsi invariant, který nám něco řekne o povaze té struktury. A když já přece budu dostatečně dlouho variovat s takovou krychlí v ruce nebo v představě, zjistím, že za žádných okolností, kdybych se na hlavu postavil, si ji nemohu představit z více než tří stran. A to je přece fantastické, to je banální, ale je to fantastické. Ukazuje to na jedné straně pořád naše omezení,
oprávněnost toho hádat se, co to je krychle, jestli má smysl mluvit definičně o krychli nebo o čemkoliv, to je ale lhostejné, to se ukáže jako vedlejší. Ukáže to, že nikdy neopustíme perspektivu, která by nám dopřála vidět tu krychli ze všech stran, ale přesto pronikneme tímhle zjištěním jakési důležité fundamentální náležitosti útvaru tohoto typu, totiž krychlí, protože kdyby se ten útvar ukázal z více než těch stran, tak to nebude krychle. Ano, ale to je, nesmíme to překonat. Správně, ale i přes ten zrak v tomhle případě mohu překonat vlastně to perspektivní omezení. A fakt, že se mi za žádných okolností nezjeví z více než tří stran, přece míří k strukturní podmínce útvaru toho. Kdyby nebyl hmat, tak nikdy nepojeme třeba. A ten hmat si potom dělá takové ten no, jako ten hmat mi pomůže uvědomit si, že se jedná... To je ten stejný, ten je taky omezený, protože zase ano. Ale já tím chci jenom naznačit, že ten fakt, že něco podobného jako tady to sklopení, je to něco, co není v mé moci. Ačkoliv stávním je plně v mé dispozici, je to, že to vidím z nějaké pozice, že kdybych byl mravenec, tak bych to viděl jinak. Tohle proniknutí za omezující perspektivy je vlastně ta ambice fenomenologie. Pracovat s těmi věcmi tak, aby zůstal v jevovém světě, ale zároveň se dostal se všichni. A ještě k tomu pohybu. Já jsem potom už taky vynechal tu kapitolu, protože tam se dá dokázat to, že je takové plynulou z nich, no. Se stíje, stejně si to udělat úplně cokoliv. Aniž by, jo, protože plynulou z nich, tam zase je potřeba, já jsem nenašel další podmínky, který bych na to dal, aby se to nemohl stát, jo? Ale jenom plynulou změnou, to znamená, že v každém dalším okamžiku se vůbec neuvidíme, že se něco děje. Se nakonec toho, že jakýkoliv tvar, ale to je taková už věta, to je to dokázaná do slušení, ale je to, samozřejmě to nemůže člověk udělat, ale teoreticky to by to může. Ty tvary jsou na sebe spojitě převeditelní prakticky. Ale to jenom zase, jak říkám, vy jste nám položil otázek, na který nedovedeme odpovědět, ale pořád si myslím, že jako ten základ je ten, o který se můžeme opřít. To je všechno sekne, celý ten svět se odehrává, ten pár to má, my vidíme jenom, ale to je náš svět. Já mám takovou poznámku. Mně se zdá, že možná ztotožňujeme moc ten, že jakoby se zdálo, že víme, jak vypadá ten předmět ve skutečnosti, ta sklenice, a že teď se na ní koukáme z různých perspektiv. Ale my nevíme, jaká je sklenice. Je to trošku to rozlišení Erscheinung. My prostě máme různý Erscheinung, jak se koukám. To je jako, když se koukám na tu hůl ponořenou do vody, tak pak je vytáhnu a vidím, že není přelomená. Že? Ale jako ten problém fenomenologie je v tom fenomén, v tom prožitku, který mám bezprostředně a nevím, jak to s tou skutečností je. Ale pozdní Husserl vlastně většinu času se zabývá tím, že jak se konstituje ten předmět. Ve skutečnosti my máme geometrické tvary, jak si k dispozici, ať zkoumají matematici, odkud se berou třeba, a my si tam je promítneme. My tam někdy vidíme ve skutečnosti, kde je kruh, to tady už padlo, že? My nemáme žádný kruh ve skutečnosti, my ho tam vidíme, my ho tam chceme vidět. A když budeme brát LSD, tak tam uvidíme tvary, o kterých se nám ani nesní teď potřeba. Že? Takže jde o to, trošku ta skutečnost je daleko tajemnější z hlediska fenomenologie, než jak to vypadá tady. Tady už je to všechno zmatematizované a jenom je otázka, jak se na to podíváme. Respektive u té triády, jako ten známý svět, viditelný, já nevím, jestli až tak známý a viditelný, my si na základě něho něco konstruujeme, ale jestli pak opravdu odpovídá nějaké skutečnosti, tak tenhle takovou poznámku. Děkuju. Rozumím,
Tady byla krásná připomenutí ty platonské jeskyně podobenství. Tady ten horizont není velikostní, tady je dimenzionální. Já mám horizont, který má dvě dimenze a tam z obrazu třídimenzionální svět. Dělám to na základě jisté zkušenosti, která mi v prvém případě lépe pomůže než v druhém. Lidé, kteří jaksi nabyli zraku v dospělém věku a najednou se z toho dvojdimenzionální obrazu nedovedou zorientovat, udělat si ten třídimenzionální směr. Svět a lekají se ptáků, který letí desítky metrů daleko, protože ten třetí rozměr nejde. Tohle je problém velký ve fyzice. Zásadní v astronomii, protože tam zase vidíme především tu dvojdimenzionální sféru nebeskou a domýšlet si tu třetí dimenzi nebo konstruaci je do dneška zásadní problém. Dneska to umíme u blízkých, ale u nějakých kvazarů a tak tam už třeba je to dost problém. Jak si tu třetí... A je to problém i v mikrosvěti, protože taky ty různý Kalouza, Kleinovy teorie 11 dimenzionální, zase je problém, jak ty 11 dimenzí se promítne do těch třech našich dimenzí, respektive z těch tří dimenzí, jak si my vykonstruujeme na základě jaké zkušenosti ty další dimenze a jestli je to realita, nebo už zase náš výmysl, tak tohle se mi velice jako líbilo. Děkuji. Já jsem ještě, ne, máme další. Jestli máte ještě někdo dotazy, tak poslední tři a já budu trza a já budu mít taky jeden dotaz, jo? Jeden, dva a ještě někdo bude mít dotaz? Kromě mě teda ještě. No tak dobře, já budu třetí a já začnu. Já jsem se chtěla ještě tři. Ať nejsem na konci, ať máte možnost. Já jsem se chtěla zeptat, ještě to tu nepadlo. Já jsem si od začátku těch obrázků namalovaných říkala, a co když od toho odejdu? A odejdu tak, že půjdu jako po těch kolejích a uvidím to v podstatě až na obzoru. Co vidím v prvém případě a co vidím v druhém případě, to samé. Ale. Já nedokážu rozlišit ani mezi tím, jestli jsou ty desky od sebe vzdálené nebo jsou zakryté. Jo? Což je problém, jak tady Petr Zamarovský říkal, to v té astronomii je denodenní jako chleba to. No, tam prostě vidíme jednu hvězdu, ale jestli jsou tam dvě nebo jedna, to je velký problém to tam rozlišovat. Takže, Je to o tom pohybu, kam se mít to stanoviště. Ale... A pokud jenom to obejdu, tak jaký je rozdíl principiálně v tom obejít to stanoviště a vzdálit se od toho? Já jsem to přednášel. Obejít je to vést další dimenzi do toho, tím obcházením zavedu. Já jsem tím dvě věcičky jenom rychle. Už znova opakuji, že si pořád myslím, že tyhle námitky nejsou na škodu v tom směru, že jsou extrémní případy, které stejně ale poukazují na to, že jejich řešení bude předpokládat, že si udělám jasno v tom, která je nosná, která je nesená perspektiva. To je prostě takové a priori, bez kterého nemůžu pokročit dál a které ale právě si myslím paradoxně pořád v tom základním rozlišování jako chybí, nebo často chybí. A je přitom klíčové nebo důležité ten základní věc. Takže ty mezní situace nejsou vyvrácením toho požadavku, spíš naopak jeho nepřímým potvrzením, protože předpokládáme tam tu dimenzi, nebo to překrytí, nebo zakrytí, jenom ho tam zatím neumíme vidět, ale budeme ho nepochybně mít jako interpretační klíč. Že? A je to zásadní interpretační klíč, který jsme teda získali z téhle fenomenologické zkušenosti, dejme tomu existenci v té struktuře. A pak tam bylo... To si uměle vytvoříte ten extrémní případ, který vám to smíchá, pochopitelně, to je možné. Teď ten případ slepců je extrémní, že není to přirozený stav, který... A když se oni zřejmě učí potom se orientovat v tom světě, tak se právě učí vnořit tam tu třetí dimenzi a naučit se rozlišovat základ a rozestup třeba. Nebo dokonce, když se o tom vzdali, mám problém v tom, jestli jsou tam ty desky dvě nebo jedna. Ano, v pořádku. Jestli tam je možný nějaký, mluvit o nějakém rozestupu. Tady jde o to, jakmile zjistíte, že ty desky se ale vzájemně mají jiný pohyb, tak si můžete být jistá, že tam je mezi na rozestup. Jo, a o to jde. Nejde o to, jestli to zrovna, když stojíte, bude to všechno rozlišit nebo ne, nebo když budete moc daleko, jestli to uvidíte, nebo jestli se, když se ty desky budou pohybovat. To jsou všechno už extrémní případy, které nevyvrací ten elementární požadavek. Ale teď jde o to, že jako za to nemůžeme, ono se nám to vytváří proti naší vůli, ten záhyb, který vytváříme. My jsme
jsme tak ustrojeni teda jako ti mravenci, ale zároveň si myslím, že ne nějak omezit. Že můžeme zajistit úplnosti do přátel struktuře, aby se ukázala tak, jak je. Navzdory tomu, že se nějak vyjde. To je to technická poznámka? Rozdělení nebo náhledu má dvojí perspektivu, jednu tedy základnější, tedy nosnou, a pak té, pak tu nesenou. Mám dojem, opravte mě, jestli to mám špatný, že jedna ta, vlastně ta nosná perspektiva by měla být odkrývat určitou strukturu reality, že by to měla být, jestli už měla přestávat být perspektivou. Ona je kompatibilní s faktickou strukturou, že jo? Nebo si... No právě, já zůstávám při perspektivu. Naší perspektivu, která vychází z fenomény, které jsou pouze naše, a pak bychom tu perspektivu mohli zaměnit za naši perspektivu, za onu skutečnost, za samotnou skutečnost, Tomu může dojít k tomu v té záměně, může dojít k omylu, může dojít ke klamům optických mýlkám, to všechno to nevyvrací. Jenom jde o to, že dešifrace té mýlky se bude muset odvíjet, že si uděláte pořádek v tom, která z těch perspektiv je nosná, která je nesená. A třeba neexplicitně. Už tím, že si uděláte zkoušku, že teda jdete proti zakrytým deskám, takhle pohnete hlavou, tak vlastně korigujete to, co vidíte, a zjišťujete, že se jedná o zákryt. No? A není potřeba to explicitně definovat jako zákryt, nebo rozestup, nebo pruh, nebo elipsu, nebo kryt. No? Už tím spontánním pohybem vlastně dáváte najevo, že si dost dobře uvědomujete interpretační sílu tohoto řádu těch dvou perspektiv. Protože se o něho právě tím pohybem opíráte, spoléháte na něho. To je to, co mě zajímá. Ale ten řád perspektiv láme tu realitu jinak než na osvětlené, neosvětlené, viditelné, neviditelné, a na tuhle dichotomii, s kterou pracují jiné než fenomenologické teorie. To jsem vlastně chtěl jako by říct. Já rozkudy dostal. Já jsem se možná teď průběhem debaty ztratil, že mě by teda teď zajímalo, jestli to můžu takhle jako polovitu otázku. Co teda podle vás by měl být cíl takhle pěstované fenomenologie? Protože dostane utíšení, tak budeme teda přemýšlet nějakým způsobem o tom předmětu objektu, co je to stenička. A teď mně totiž přijde, že co předem do toho vložíme, ty naše poznávací postupy, o co nám jde, jak to nám jako ovlivní pak výsledky. A ta fenomenologie si prostě, si myslím, musí třeba na začátku položit teda otázku, do jaké míry chce být nějakým způsobem matematická nebo geometrická. Tak jak jste to říkal, tak na jednu stranu to vypadalo, že ta matematika spíše odvede někam jinam. Ale pak zase, když jste chtěl říct nějakou určitou věc, tak jste sám mluvil o těch kritici. No a teď to už sám předem právě si nějak tady zjednáváme pole, kterým způsobem se na to budeme dívat, protože kdybyste to ukázal člověkovi z jiný jako kultury, tak on tam prostě tu geometrii vůbec neumí. A i my tam ty věci jako opravdu musíme vidět na základě už toho našeho geometrického náhledu, protože jinak, když to takhle ukážete, tak to je natolik jako nějak divně spoštěný, jak my to vidíme, že to opravdu elipsy nejsou. Podle mě lhostejné říkat tomu kruh nebo elipsa. Mě zajímá jako fenomenologa, jak se tvar tohoto typu jeví z určitých perspektiv a jak já jsem schopen rozhodnit tomu jako jeho jevové formy. To je určité. A při tomhle zjišťování, které je důležité pro naši orientaci ve světě, fenomenologie nechce dělat nějaké pragmatické návody. Ona analyzuje, jak se to má s tím, jak se naskýtáme ve světě, když ho vidíme. Tak přitom se přijde na to, že by se měl uspořádat, a vlastně si ho tak pořádáme, protože já to pouze deskribuji, já to pouze konstatuji, to, co provádím. A to tam nechci vnést, to tam nechci vložit jako program. Že se vlastně
ty naše perspektivy člení do těchto dvou řádů, což mi připadá vrchovatě stigmavé. A když se na to jak si položí důraz, tak to trochu jinak pořádá tu všechny ty náležitosti, které jsou spojené s představou toho, jak se věci jeví. Ale je úplně hostejné, jestli tomu říkám kruh, a jestli by Křovák, který nemá pojem kuželosečky, porozuměl tomu výkladu, tak ty, jsme se domluvili o nějakém útvaru nebo tvaru, pro něho musí mít stejný, ten problém musí být stejný. Nějakým způsobem musí ten svět členit podle podobných interpretací a reinterpretací. On taky bude třeba házet hodí do nějaké mísy pomeranč, ačkoliv tý zrovna vidí zkreslený, že jo, takže a jestli tomu řekne elipsa, tomu zkreslený a tomu původnímu tvaru trochu stejné. To je jako pravda, že to teda tímhle výkladem nějak, dejme tomu geometrizuji nebo matematizuji a vypadá to, že tam vnáším. To je podle mě ale optický klam těch, takhle končí někteří krajní postanalytiční filozofové, že si teda myslí, že si právě těmi pojmovými schématy takhle natvrdo členíme ten svět, protože už jinak ho vidět a my neumíme o něm jinak mluvit, ale to je lhostejné. Toto tady v téhle fázi to měla být jenom pomocná pro tu naši kulturní dispozici, teda pomocná identifikace, ale je lhostejné, jestli to mohu říkat kruh nebo elipsa. Jde o to pozoruhodné prohnutí těch tvarů, který je základem konstituce toho předmětného smyslu, teda, o kterém byl tady kolega, což je hlavní toho fenomenologie, tohle objasní. A já mám pořád určitý, že jsem tady moc dlouho a jste moc měkká moderátorka a jsou tady kolegové, kteří chtějí mluvit rozuměji. Takže když tak, můžeme potom někde ve stínu pokračovat mimo, aby to neobtěžilo. Zákrytu. Zákrytu. Thank you.